Sledujete reportáž televize FilmPro. Zpravodajství z vašeho regionu. Dle legendy se v roce 1685 udal zázrak a obraz Panny Marie Klatovské začal ronit krev. Tento příběh byl inspirací pro výstavu, která se nachází v současné době v Klatovech. Galerie Klatovy Klenová umístila malby Jakuba Španěla do kostela svatého Vavřince. Tento projekt se uskutečnil pod záštitou starosty města Rudolfa Salvetra. Expozice dostala latinský název In gremio matris. Skoro celá výstava je věnovaná panence Marii Klatovské. Já jsem hrozně rád, že je to tady v tomhle barokním kostele, protože já vlastně už 20 let maluju hlavně velké obrazy, které mají na výšku několik metrů, a mám problémy vždycky s těma výškama v galeriích. A tady vlastně tenhle barokní kostel mi umožnil konečně vystavit tyhle velký plátna i dokonce jeden válečkový obraz, který má na výšku skoro 6 metrů. Děkuji za přípravu výstavy autorce a zároveň kurátorce výstavy Lucii Šikové. Tímto bych jí ráda předala slovo. Tak, dobrý večer. Já vás tady všechny vítám. V Jakubovi se jedna snoubí neuvěřitelný talent, druhá vlastně taková ta vytrvalost a jako to, že jdu si za tím a že i v době, kdy vlastně se obraz nenosil, protože Jakub studoval v 90. letech, tak si to naprosto obhájil a vlastně nikdy neustoupil. Mně je tady to téma té panenky Marie Klatovské blízké, protože já už posledních možná skoro 20 let sbírám starý lidový třeba podmalby na skle nebo sošky různých právě Madon a tady těch náboženských motivů. Takže vždycky, když mám možnost vystavit to nejenom v klasické galerii, ale v nějakým spirituálním prostoru, jako je třeba nějaký kostel, tak si to hodně vážím. Já tu panenku Marii Klatovskou jsem začal malovat zhruba před půl rokem, kdy jsem měl výstavu v Praze svatého Jana Nepomuckého. Já sbírám staré sochy svatého Jana Nepomuckého, dělám si fotky, protože je to náš nejčastější světec, takže začalo to tím svatým Janem Nepomuckým. A potom jsem se vlastně bavil s Lucí o tématu tady téhle výstavy a protože tady tu panenku Mariu Klatovskou vlastně máte často i jako domovní znamení nebo vlastně v tom kostele, tak jsme se rozhodli, že vlastně se pokusím udělat několik obrazů tady té panenky Marie Klatovské. Při vernisáži výstavy zaznělo i tematické hudební vystoupení. Protože to máme dnes o Marii, matce duchu, lidství a božství, tak právě na ně navazuje Stabat Mater, která za chvíli zazní ze zhora v provedení Petry Kohoutové, která bude zpívat, a Jiřího Polidora, který bude hrát na varhany. V kostele svatého Vavřince můžete vidět výstavu Jakuba Španěla od 1. srpna do 31. října letošního roku. Další zajímavé reportáže naleznete v televizi FilmPro. Vysílání sledujte i na internetu. Nenechte si od nikoho kecat do svého života. A plňte si občas nějaký sen, když je třeba úplně malinkatej, ale je třeba tady to dělat. Kultura, sport, zábava a dokumentární filmy. To je regionální televize Film Pro. 24 hodin denně. Zprávy od Plzně jihu až po Šumavu. Já bych popřál televizi Film Pro klatovští diváci, aby se na ní rádi a intenzivně dívali. www.filmpro.cz